Krásný dobrý den, dámy a pánové, já z Evropa vítám vás zpátky u hry Metro Exodus. Po posledním díle by člověk mohl mít trošku rozporuplné názory, co jsem to tu vlastně předváděl. Já sám konkrétně úplně nevím. Nicméně věc se má tak. A bude to následovně. Byť jsem původně chtěl v minulém díle stihnout trošičku víc, vůbec se to nepodařilo. Dobře, tentokrát vezmeme to tady po pobřeží k lodičce a jdeme už konečně na ten sever do té vesnice. Poté se stočíme na východ a pokračujeme za hlavním úkolem. Tak a jinak to nebude. Tak prostě jinak to nebude. Doufám. Samozřejmě mám ještě také kacířské myšlenky podívat se na to, co jsou tamhle vzadu. Ty čtverečky, když si to přiblížíme. No. Nevím, ne, budeme se držet prostě tohohle z toho plánu. Já tady hodím ještě rychle, já nevím, jestli jsem to tady lootoval všechno nebo nelootoval. V rychlosti, jenom ve strašné rychlosti to tady omrknu. Nelootoval a protože prostě teď úplně všechno, ale úplně všechno se hodí, tak si to prostě tady trošičku doberu. A jdeme pokračovat v tom, co už jsem teď nastínil. Ještě rychle mrknout nahoru, tady se tam dalo jít tudy tuším po žebříku, že jo? Jo. Šup nahoru. Hop, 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 hop. Hop, jestli tady není nějaká bednička, nějaký lutíček, ne, nevidím nic. Nevidím nic, nevidím nic, nevidím nic. Tím je to jasný. Bandity jsme pokořili, bylo to strašně bolestivý. Bylo to hrozně náročný a bylo to zdlouhavý, dobře. Jednu cenou lekci mě to naučilo. Nejsem takovej zabiják, jak jsem si myslel. Co to je? Aha, víčko. Nejsem takovej zabiják, jak jsem si myslel. Rozhodně nejsem žádnej stealth master, což jsem věděl, ale vždycky je to takovej ten moment, kdy si myslíte, že už to umíte a ta hra vás prostě dokáže překvapit a říct vám, hele kámo, jestli jsi si myslel, že jako se mnou nějak vyjebeš nebo něco podobného, tak ne, protože prostě já jsem Metro Exodus a se mnou nikdo vyjebávat nebude. Chyba, kudy se tam někam prdele jde. Vypadá to, že já budu muset... Jo, dobře, já to budu muset tady tudy někudy oběhnout. Zpátky, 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 zpátky. Takže nenarazím... Ty krávo, co jsem to zase... Můžu to tady přelíst? No, můžu. Dobrý. Hop, mutant. Ne, vzduch čistý. Padá dobře. Radiace, radiace, radiace. Nepolezeme do radiace, nemáme rádi radiace. Dobrý, chápu. Chápu. Tak, nespawnuli se nám tady banditos? Ne, nespawnuli. Myslím si, že masku si můžem... Proč jsem si kurva vyměnil ten filtr? Myslím si, že masku si můžeme sundat. Jinak samozřejmě Artyom je dost chlapík, že si dokáže nasadit plynovou masku jednou rukou. A kdo si nasazoval plynovou masku někdy, tak ví, jak je potřeba ji utěsnit, jak dotáhnout ty pásky, aby vám to... Alduin. Aby vám to nic... Nikde neunikalo. Já jsem nechal tu loď. Tamhle jsem nechal někde loď. Takže jo, jako na to, že má na hlavě helmu. Na to, že má v jedné ruce zbraň, tak to jako prostě zvládá dost bravurně. Já jsem to tušil. Nic. Změna plánu. Dámy a pánové, změna plánu. Běžíme si pro lodičku tamhle. Víme, že nás tady nic nepřekvapí. Rychle. Já tam ve strašné rychlosti doběhnu. No, ono se tam dalo taky tudy dojet. No, nevadí, to jsem nedojel nikam sem. Oh. Co pak to tady máme? Hlavně se nepouštět do boje tady s tímhle s tím krabím králem.
Že ona tady bude ta loď. Že já jsem to tušil, že to nedostanu úplně zadarmo tu loďku, že jo? Prdele. Jo. OK. OK. A víte co, mě to nepřekvapuje, mě to vůbec mě to nepřekvapuje jako. Kde je? Potichonku. Polehonku. No tak. Ty vole. Největší blbost, co asi právě dělám. Hlavně se nedotknout toho tykadla. Doufám, že je nažranej a spí. Dobrý. Ty taky spí. Oh. Krevní stopa. Oh. Dobrý, ne, to je pařez. Ježíši Maria, taky plaším nad každou píčovinou. Než jim to budeš říct. Je to mrtvý? Tohle je mrtvý. Dobrý. Dele, on je tamhle u té vody. Běž odsáď. Ty vole, ještě ty do toho, no to... To si ze mě... Nic. Nic. Ale zastavilo nás molo, nasedni! A jedeme. Kde je ten Duke? Támhle tuším, že má... A makáme Jukovi. Tamhle jsem viděl psy zmutovaný. To vypadá psy jak s chamelonníma očima, no to je jedno, nevím co to je, ty vole, tamhle je zase ten sumec gigantický. Krávo, tohle je prostředí nehostinný. Pryč. Ty vole, radiace, jako bojování s humanoidama je jedna věc. Bojování s mutantama je prostě věc úplně jiná. Popravdě, když bych si měl vybrat, vždycky radši budu bojovat s těma humanoidama, než s těma mutantama. O tom žádná. Tak, nevím, jestli jsem o tom hovořil, myslím, že jsem nehovořil. Tohle to je ta Aurora Limited Edition. Ty vole, zalez tam. Oh. Bezpečný prostor, aspoň na chvilku. Je tu Duke? Není. Workbench. Sleeping, spaničko, nic víc tu. Tu nemáme, mrknem na ten workbench, aspoň já teď nevím, jestli si se můžu něco přidat nebo nemůžu. Tohle opravíme, 100%. Vypadá dobře. Necháme si to tak. Tohle to je všechno v pořádku. Takže standardní hlaveň a kompenzátor. Účinnost zvýšená, přesnost lehce snížená, stabilita nižší. Vyzkoušíme, proč ne? Stejně asi úplně nemá... Ty vole, to žere toho fluida. Pardon. Tak. No. Výborně. Tohle si vezmeme. Výborně. Taky špinavý jako svině, já to už nestínu dočistit. Pardon. A tohle ještě jde, tu tolik nepoužívám. No, aspoň nějak. Nicméně mám obavu, že náboje si nevyrobím, že jo? Nevyrobím si ani... Vyrobím. Brokovnici rozebrat. Dva. Vyrobit. Ještě něco máme.
Proč já nepoužívám ty molotovy koktejly? Vysvětlete mi jednu věc, proč jsem takový retard a nepoužívám to. Tady to máme všechno v pořádku. Tak, tím bychom byli aspoň částečně zaopatřený. Počet lékárniček, myslím si, že jsou 3. Není to úplně ideální na můj styl hry, ale... Ale moment. My teď bychom měli jít sem, tamhle, jak je to jezírko. Je otázka, co nás tam čeká. Lidi nebo mutanti. Pokud lidi, s kterýma budeme bojovat, tak by bylo lepší jít v noci. Pokud už jsou to mutanti, uděláme si... Mně se hodilo tam jako vylíz nahoru a podívat se, no nevadí. Uděláme si leholilinkatej drobnej průzkum. Co tam uvidíme? Nevidím tam ani hovno. Že by se tu někdo pohyboval. Tak most je jasný, Tower Bridge v postapokalyptickém provedení. Podíváme se na, jestli tady nejsou někde nějaký mrtvoly v okolí, že by tam třeba ty mutanti něco. Tak a jde se tam buď po kolejích, tady je voda. Nebo bych to mohl slíst tady dolů. No to bude strašně nenápadný, ale pokud bych se dostal zase na druhou stranu k týhle budově, jo, to se mi jeví jako plán. Pokud bych se dostal na druhou stranu k týhle budově, tak bych mohl relativně nenápadně se proplížit. Mrkneme si, uděláme to ještě trošičku jinak. Tebe dobijeme, příteli. Nic nevidím. Já prostě nic nevidím tady. Hodíme si strašně fast save. Na ostřelování to není, takže si vezmeme kalašnikov. Nemá smysl asi v tuhle chvíli někam spěchat. Co vás tady pobilo? Co vás tady kurva pobilo? Bastard. Nechci. To nastavení zbraní, který mám, mi relativně vyhovuje. Měl se něco... Jo, jsou to banditi, jasně, nezměnilo se nic. Tak jo, jestli to proběhne úplně stejně, jako to probělo předtím, nebudu čekat, seru na to. Ale vezmu si tohle, co se nám to tamhle plíží. Dobrý, zajíc. Zajíc nevadí. Přemýšlím, jestli si nenastavím ty molotovy koktejly. Ne, zatím zůstaneme u tohohle z toho nastavení. Až půjde do tujího, začneme tam mrskat. Říkám výbušniny, ale nějaký tady tyhle ty... Rádoby explosives, flammables spíš. Tak, teď je otázka, jestli je tam sám, nebo není. OK. Je tam sám. Dobrý. Je tam sám. Hlavně pomalinku, v klídečku. Cvak. Jedna plechovka. Ale.
Tak. Můžeme pokračovat. Ale velice opatrně a obezřetně. Se evidentně báli, že jim sem tudy někdo přijde. Pozor, plechovka. Vole, já jsem vážně mentál, jako já, ty vole, nevím, ale tohle už se mnou přestává jako všechno. Oblídka terénu z vrchu, tam zalezlý, kurva. Možná ještě zůstaneme tady nahoře a podíváme se tamhle na druhou stranu. Tamhle máme jednoho. Je dobrý, že je to tu takhle tmavý, to každopádně. Dva. Do prdele, tak tady mě ta hra právě asi nachytala. OK, tak s tímhle jsem nepočítal, že se to pode mnou propadne. Fakt, že ne. Oh. Ty vole, oni mají psy, no to ne. Do prdele, s tímhle jsem fakt nepočítal. Pojďte nahoru. Tak jo. Necháme je trošičku uklidnit. Musíme teda. Lehká, rychlá, efektivní eliminace. Přesně tak. Tom Clancy. Nelíst na žádný pošáný kraje. Ničeho. Prdele. Na tu dálku je to na hovno. Kde je ten čokl? Oh. Kurva, právě jsem vám umlátil psa, ty vole. Chudinka malinkej. To jsem nechtěl, já mám si rád. Tadle už mířila přímo do černého. A zase stáhnout. Zbytečně nedráždit. V klídku, ať to nedopadne jako předtím. Vypadá to, že o mě neví. Ten má na hlavě helmu zmrt. Tak ta šla přímo do ksichtu, tadlensta. Týjel mě. Vidí mě, nebo mě nevidí? To je otázka. Já myslím, že mě nevidí. Vedle. Nic, to nemá smysl střílet na takovouhle vzdálenost asi.
Za to tenhle ten si tam nakráčel. Jak největší amatér. Kde se nám hejbou ještě nějaký ty tamhle, že by? To víte, že jo. Ta byla smrtelná. Tahle byla smrtelná, příteli. Jo, to jsou na hlavě, to jsou ty svítička na hlavě, kámo. Pojď mi. Můžete mi vysvětlit, jak je tohle kurva možný? Tak jo. Nedalo se nic dělat, sorry, kámo. Jo, a proč bych to měl jako kurva dělat? Ty vole. Asi dáme trošičku pumpenzí. Pumpuj. Tak. Výborně, OK. Kde seš, vesničané? Jo, já ti... Fangus. Všechen, ale úplně všechen fangus chci. Tohle zatím vypadá dobře. Počkej, lutím. Máš zbraň? Nemá. Další zbraň. Oh. Bereme. Všechno bereme. Bereme i fangus. Jinak jako svítící houba je... jo, já bych to pěstoval, mě by to nevadilo. Ty vole. Snad ne. No mě to bude srát i tady, ty pavuči. Doufám, že je mám zase na sobě všude ty pavouky. Blé. Jo, já vás pustím ven, kurva, nech toho chvilku. Oh. Tak to bude muset asi na workbenchce mrknout, co jsme to asi našli. Já velice rád nacházím tyhle modifikace, ne že ne. Co tady schováváte v okurkách? Někdo z vás je zelinář? Hokinář? Ne? No jo, tyhle tady už, tyhle s váma se tady člověk nenudí. Chápu, že jsi z toho trošku frustrovaný, ale... Zase neměli byste mít za zlý to, že kdybych se jako na vás vystral. Dělej, to chci. Navíc ani nevím, kde jste, vy retardi, tady jste. Aha, no tak ještě chvilku vydrž. Nová poznámka. Složený dopis. Přeji dobrý den, Severe, a postupně si třesu rukama se všemi tvými váženými přáteli. Dostala se ke mně zpráva ohledně pochybností mezi našimi muži a tak jsem se rozhodl je rozptýlit. Fanatici nerespektují kodex a dělají věci, které jsou mezi slušnými lidmi jednoduše nepřijatelné. Sem patří například předhazování lidí té jejich rybě. Všichni slušní lidé by s nimi tedy měli jednat jako s dobytkem. Neříkám, že nutně čtvrtit, ale do ohrady určitě ano. Naši bratři z Astrachanu jsou za zásilku těchto lidí vždycky vděční. Hodně štěstí a zdraví v duchu svobody, ať žijí zloději. Zloděj Gliba. No tak dobrý. Jo, takže... to je takový vytlačování klínu klínem, jako se mi zdá. Protože jestli jeden zmrt řeší na to, že někdo jiný je zmrt a myslí si, jestli může dělat, co chce, tak ne. Jako vážně ne. Takhle se to nedělá. Nevím, jestli otevřu zámek. Jestli toho nenecháš, tak ho neotevřu nikdy. A ukáž. OK. Jo, to je vlastně ten breaker. Hey, let us out, please. Já nevím. Mám to udělat? Tak jo. OK, budu good guy. Though you are a heretic, we will pray for the salvation of your soul for as long as we live. God bless you. Prayer is great, but... I'd like to thank you with something more substantial. Tak na tohle uslyším. Listen close. There's a room in the terminal. We bring all the sinful things there for the fish to purify them. Here, take this key. You're a sinner anyway, and there might be something of use for you there. No tak to kurva jo. Simon, you mustn't. Celantius will excommunicate you for this. Mám tě střelit, rybáři posranej. If you don't tell him. Or perhaps you'd rather die here by a heathen's blade. To by taky dokázal. No, I won't tell. No, takže ukaž. Tamhle vzadu.
Jasně. Let's give him some time to rest, then we'll walk back to the bridge with the Lord's help. Tak jo. Nicméně teď si myslím, že bude nejlepší pokračovat úplně standardně v plánu, který jsme původně měli. Ale ne. Nepotřebuju mít zbraň v pouzdře. Takže. Dostanu se tudy ven někudy, nebo to je rozstřílený, nebo ne, nedostanu, tudy ne. Nic, vezmem to horem. Vezmem to horem, jsem říkal. Hop nahoru. Tudy taky ne. Tudy. Sakra to, je mi líto toho psa, jako jo, byl to zmrt, ale ten pes za to prostě nemůže. Nicméně, abych pravdu řekl, myslím si, že tohle byla docela povedená stealth akce. Na moje poměry si myslím, že se nám to podařilo vyřešit, řekněme, kulantně. Všichni mrtví, OK, no, tak kulantně, dobře. Nicméně. Trošku scavengingu, jenom takovej, dobrý, ty vole, díra v zemi. Nemám tohle rád. Většinou tě něco chytne za nohu, je to něco jako temný místo pod postelí. Odkud se vystrčí ruka, chytne tě za nohu, ale to se přesně může stát s touhle s tou dírou. Ou, co pak to tady máme? Aspoň něco. Každý kousíček téhle věci se hodí. Nicméně, jo. Vzhledem tomu, že jsme asi něco nazbírali. Lékárnička. Ještě jedna, prostě všechno tady do lékárniček. S mým stylem hraní je lékárnička asi nejdůležitější vůbec ze všeho, to budu na týmu tady mě serou. OK. Ne. Buď hodnej a zůstaň tam. Tak, v klidu pokračujte. Seru na vás, jděte si, tak běž, jdi čičinko, běž, nebo co to seš. Zajímalo by mě, jestli se to dá ochočit, protože mít takovýhle kompaniona by bylo dost jako fajn, nebo... Nech mě. Jdetem tak. Dobrý. Rychle pod most. Rychle. Než mě tady napadne něco, kam šli ty dva. Prdele, tady je radiace, kurva. Jí tu hodně? Ne, dobrý. Není to tak strašný. Ou. Ou. Dobrý, zoufujte se. Tak. Oh, jasně, už to chápu, proč jsi zdrhal. Kdybyste byli tak laskaví a pobili se mezi sebou, byl bych vám docela vděčnej. Je, to je ty vole prašťák, uhoď kurva s tou radiací tady. Ty vole. Dobře, tak tady jediný místo, kam by si na mě nemusel. Výborně. Slunce nám zapadá, takže vylezou mutanti tímhle směrem. Je to tak. Slyším ta křídla. Budeme pokračovat v klidu. Nenecháme se rozhodit vůbec ničím. Pěkně pomalinku poleoučku. Ale vůbec zničitelný tohle stav? OK. Tenhle ten zmrt na mě má evidentně chuť. V tom případě my hodíme v boji hru neukázat nelze. Super. Takže ty vole, ty si opravdu jsem ti velice vděčný za otevření kombatu. Super. Tak co, půjde po mně nebo nepůjde? Ne. Prdele. To bude srát ty vole celou dobu tady. Radiace, chápu. Výborně. Ty vole, výborně, vole.
Kurva, buď mě to nažene ty vole do té radiace, nebo... Beru, všechno beru, ty vole, ta radiace mě ale sere, ty vole, to mě sere. Ou, co pak to tu máme, ber masku. Radiace je tu velká, nicméně rychlej, jenom takhle rychlej lutík. Je tu něco? Ty vole, něco tu je. Ty vole, pryč, seru na to. Ou, tohle nebylo dobrý, kurva. Už jsme mimo fight? Ne, nejsme. Dobře, pak je tu další varianta rychlého běhu, ty vole, jdi do hajzlu, kurva. Dobře. Běžíme. Tady by na mě nemusel zaútočit, ne? Co? Hahaha. Prdele, tady je radiace. Jaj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 
Jo, chcel, vejď, nemůžeš na nálet. Tak, nebo chcel, no. No. OK. Co, kurva, teď? Tohle nebylo fajn. Tohle nebylo vůbec, ale vůbec fajn. Vyser se na mě, kurva, už ale. Piči, ty vole, je jenom radioaktivní, ty vole. Jsou to nějaký kreténi zase. Banditu tady je zmrdný. Jsme to rychle vyřešili. Si to vyřešíme rychle, protože vůbec nevidím, no. Tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. Schovat se, tak! Necháme je plidu snít jako lidi, That's really fucked up. I say screw that. So where else is that? Just the fuck? Now, there's also this fucking weird. So I think the more the fucked up threw shit at me and screamed. So I think I'd better leave, and then the fucking catfish shows up. It didn't like the noise. So it just leaps out of the water, 50 meters high, knocks down the bridge where all the fuckers are gathered and starts chomping. Hey, who the fuck is over there? I can still hear the fucking butt. Líbí se mi, jak se tady ty postavy povídají. Je to fajn, je to takový to, že ten svět žije prostě. Nic, seru na tebe, zmrde. Ani nevíš, odkaď byla, viď? Ale s mrdama nemá asi smysl se nějak víc srát, si myslím, asi já. Teď jsou to umrdanci hrozný jako, co? Takže, co tady vymýšlet kurva s nima? Proč jeho nesežere ten pták? Proč? Tohle buzeranta? Jako, proč zrovna jako jeho, ty vole, proč mě tady poponese, ale tady borce, co je na střeše? Tak nic jako. Naval munici. Kurvenej mutant. Mhm.
Pojď si. Ty vole, oni jsou hrozně tough, jako. Žere to munice jako svině, když jsou tu tyhle sráčové. Kde mohli přijít dřív, ty vole, na ty bandity, výborně, no. Vychcánci. Ty vole, další. Ty si děláš prdel, ne? Pojď si, pojď si, pojď si. Tak ty vole. Ale. Kolik vás zmrdů tady je? Vole, ale kurva, není prdel. Není prdel! Není to prdel! Není to prdel! Co tohle mělo kurva znamenat zase do prdele? Jedna. Aspoň jedna. Zase vole bez munice, zase bez ničeho kurva, parta tady těhle z těch umrdaných zmetků. Oh. Jo, začíná se to zase dosírat úplně. Všechno berem. Tady něco, nevím, nic. Baterka. Otevři to. Jo, tady jste zabili týpka nebo co, že jo? Ne, nezabili. Armor nějakej. A víc munice, řekl, teda víc munice, víc. Ne, víc munice, ty vole, co to asi povídám? Těch explosives, asi. Jo, ale jo, beru. Krásná práce. Ještě tady tohle by se dalo otevřít, ne? Fajn. Ona totiž... A vylezly prostě ty šmejdi. Který mě teď napadly, no. A prostě hol jsem byl v blbej čas na blbý místě. Tak to jo, no. Ty vole, já jsem to tušil. Ne, hovno, dostaň. Začně nás, vole, potřízu ty kebuly, vole, ty sráč jeden. Ty vole, to je situace, kurva. Ty vole, ty po mně zase hodil tu cihlu? Ty vychcanče jeden. Ty vole, přestaň se... Tyhle feral gůlové mě serou, ale úplně vehementně. Že bych od vás měl kurva klid? Vole, zase po munici, vole, všechno, vole, v prdeli, ty vole. Oh, kurva. OK. Tak jo. Ještě by to chtělo teda dostat se tamhle dozadu do té technologické místnosti. Doufám, že tam se dá dostat nějakou jako suchou nohou. Proč mám takovou obavu, ale že budu muset jít na lodi a budu muset čelit hordám tady těchto z těch sráčů zmutovaných. Ale jo, tak je to prostě dělat. Asi tady prostě budou. To už mám radši zase ty vodní potvory. Ty jsou takový, nevím, feralgulové mě prostě serou. Tak jo. Co mě tady kousne? Sník? Ty vole. Dobrý. Jeden dole, přebíjet. Nejhorší je, že z nich nepadá vůbec nic, že to je prostě jenom plejtvání munice tady na tyhle hajzly. Jo, radiace. Chápu.
Nic, takže na tohle asi seru. Opravdě. A nehodlám tady chcípnout prostě na radiaci. Na to nemám, nemám prostě na to vybavení, ty vole. Nemůžu si to dovolit tady teď pobíhat. Nicméně, asi dropnem nějaký drobnej savík určitě, proč kurva ne. Takže kudy my se tam podíváme, tady by to, šlo by to tudy někudy jako... jako ty vole, ta radiace je snad kurva úplně všude. Přeskáču já to tam někudy. Ani hovno, co? Že jsem do ní vlez. Nic. O, jsem se lehce, co to tady plachtí. Bude tu loď někde? No, jdi do vody, děkuju. To jsem úplně nějak přelídnul, přiznám se. Nicméně tohle by mohl být aspoň malinkatej drobnej safehouse, ne? O, prosím, ať je to safehouse. Je to safehouse, díky hro, díky. Nějaký loot? Ne, workbench, ano. Ostatně jo, na ten workbench se vrkneme. Takže lékárnička, určitě vyrobit, munice vyrobit, máme málo, jasně, rozebrat. Nevyrobíme ani hovno. Trofej získá na výrobce, skvělý. Dobře, trošičku vyčistíme. A my se můžeme... Ubírá 6 nábojů, ne, my chceme na 8 nábojů, samozřejmě, že chceme na 8 nábojů, tak. A teď chceme ten armor, taktická vesta, jasně. Nábojové sumky, místo pro větší množství munice, nastavitelné popruhy zajišťují komfortní nošení kapsy, na zásobníky jsou uzavřeny vlastními klopami, které lépe zajišťují munici a eliminují hluk, když je nositel v pohybu. Popruh na vrhací zbraně, další popruhy a kapsy na projektilové zbraně umožňující nositeli dvojnásobit zásoby. Ne, díky, bereme tohle. I když paradoxně největší prdel je, že munici stejně nemám, takže jasně, jo, proč ne. Pardon. Tuhle stůl prostě ještě vyčistíme, to je jediná zbraň, kterou teď máme náboje. Tak nějak. A asi jo, můžeme pokračovat. Myslím si, že můžeme pokračovat, není důvod odpočívat teď. Nevím, jako proč bych měl. Kam my se posuneme teď dál? My bychom měli jít dovnitř. Já bych potřeboval, aby tam nebylo to kolečko. A já bych se chtěl podívat ještě tamhle dozadu. Jo. Takže hop, do vody. A jedeme. Doufám, že mě tady zase... Dobrý. On to na mě... Já jsem to tušil přesně. Přesně jsem to věděl, že to udělá ten zmrdík. Vole. Co mám jako teď dělat? Co teď jdu k sichtu? Kurva, sráč jeden. Že si mě tady narazil, ty vole, ještě, že ta loď to přežila. Dobrý. Fajn. Vole, vás tady je. OK, tak pojď, vyskoč. Ne? Vole, můžeš chcípnout laskavě. Jedeme. Ne, a já si prostě musím tu lékárničku zase dát, protože tyhle odsaso... Nic. Jinak to uděláme. Sem. Vystoupit. Tady se schováme na chviličku. Říkám, že se tady schováme, ne že se tady zasekneme. No a krása. Krása střídá údiv. No, jenom crafting materiály. Crafting materiály se vždycky hodí. Samozřejmě, že se crafting materiály vždycky hodí. Tak. Nicméně do sneak modu. Kontrola. Ano, přesně tady jsem chtěl
Přesně tady jsem chtěl bejt. Možná jestli já jsem se neměl vyspat v tom safehouse, no nevím. Zkusíme tam nakráčet spíš tudy a mně se po té vodě nechce, prostě se mi nechce po té vodě. Kontrola. Nějaký nepřátelé? Ne, ale samozřejmě, že je jasný, vyrozuměl jsem z toho rozhovoru, že tady budou ty humanoidní mutanti. To mě nepřekvapuje. Jo, hele, svatá ryba, carská ryba, nebo jak se to jmenuje. Takže tak tady žije ten jejich gigantický sumec v tomhle místě. Že by nějaký drobný boss fight, to bych opravdu... Jo, tady je věšej, jasně. A nechává je tu požírat tou rybou, jo, je mi to jasný. Vy uctíváte toho gigantického sumce, vy sráčové. Seru vám na to, tady nebudu ani minutu. Pokud to není bez podmínky. Ale já tudy ani neprolezu, takže ne, takže tudy. Zpátky. No já chápu, že nejsem moc nenápadný s tou baterkou. Glowing Fungus. Neříkejte mi, že já budu muset dolů. Já nechci dolů. Já tam nechci. Vyloženě tam nechci. Tyva, nějaká jiná cesta tam nevede než spodem, dobře. Tohle vypadá špatně, dámy a pánové, Tohle vypadá moc špatně. Já si to asi zasloužil, tohlensto. Kurva. Tak jo, OK. Asi se nedá nic dělat. Tohle je absolutně uzavřený. Hermeticky, protiradiač... Doufám, že tam jsou ty vole protiradiačně, asi ne, no. No, tak jo. Baterka není potřeba. Nasedáme do lodi a vyrážíme teda, musíme tam zaplout, no nedá se. No to plove, takový bomby plovací. Krávo, takhle by to roz... Co jsem to za člověka? Ježiši Kriste, já naštěstí jsem se vydrápal na svůj loď. OK. Konec píčovin. Kupředu, má lodičko. Kurva, říkám kupředu. Takhle. No, doleva. Dobře, tak tudy, OK, pohodě, doleva. Jeď ale. Tak, a doprava. Že mě to vůbec nepřekvapuje, že musím jít zrovna tudy. Posraným žabincem. Ne, takže ještě tamhle. Tyvej, ta loď se ovládá na hovno. Ale jako baví mě na tom jezdě, se hrozně líbí. Prostředí udělaný, jako jo, to prostě je jako, tak tohle už vypnem. Na fungus seru. No, tak jako, já vám nevím, ale sem já nejdu, ty vole. Sem já do prdele nejdu. Tak jo, dámy a pánové, já si myslím, že tady v tenhle ten moment bude úplně nejlepší to ukončit a v příštím díle se podíváme, co nás tady čeká. Vážení přátelé, dámy a pánové, já vám velice děkuji za pozornost a tohle to bylo Metro Exodus.